starosto, dnes, 7. srpna 2015, se vám splnil jeden sen. Přívoz mezi Holešovicemi a Karlínem se stal skutečností. Tak moc doufám, že si neplním sen svůj, ale že plním poptávku lidí tady z Holešovic a z Karlína a vůbec Pražanů, kteří uvítají toto rychlejší spojení přes řeku mezi Holešovicemi a Karlínem. Holešovice jsou jednou z čtvrtí, která má jeden z nejtěžších přístupů do zeleně. A tady vlastně za řádu jednotek minut se můžeme dostat na Štvanici, což je obrovská zelená plocha. A současně se můžeme dostat do Karlína, vlastně v řádu taky jednotek minut do Karlína a v řádu skutečně třeba 10 minut tady odsud je stanice metra B Křižíkova. Takže ten přívoz bude mít velký dopravní efekt a bude to mít, doufám, taky velký rekreační efekt, protože dneska je veliké vedro, voda ve Vltavě je čistá, jak říkají kajakáři stroje, třeba z Radílek, takže je možné se prostě přijet na Štvanici, občerstvit, koupat a potom zase se vrátit zpátky domů. Byla to jedna ze součástí programu Nové rady na Radnici. My si řekli, že chceme jakýmkoliv způsobem propojit Štvanici s Karlínem a Holešovicemi. Jedna možnost je lávka, druhá možnost je přívoz. Přívoz je reálnější a rychlejší, proto jsme se rozhodli zainvestovat za Prahu 7 částku zhruba 300 tisíc do této sezóny. Druhou polovinu platí ROPID a proto dneska můžeme otevřít přívoz. Náklady financujeme napůl hlavním městem Prahou a jedná se o 270 tisíc korun z rozpočtu městské části Praha 7. Já si myslím, že vůbec celý ten projekt lávky a teďka tedy přívozu bude mít přínos ten, že se ty obyvatelé propojí. Předpokládám, že karlínští budou mít snadnější cestu do tržnice, holešovičtí, když to tak řeknu, nebo sedmičkoví obyvatelé budou mít snadnější cestu jak na Štvanici, tak v případě, že se společně s magistrátem dohodneme na revitalizaci Rohanského ostrova, tak třeba na tu část toho Rohanského ostrova. No, líbí se mi to hodně. Usnadní mi to spoustu času. Jak to budete říct? Budete to využívat často? Určitě. Jakým účelům? Převozu. Ze psem. Je to krásný, no, a jako chybělo to tady. Určitě je to dobrá věc, no. Budeme využívat. Jaký jsou přednosti toho, nebo proč to budete využívat? Tak prostě jako v životě jsem ještě takhle nějak dlouho jako nejela takovouhle krásnou lodičkou přes přívoz. Je to takový zážitek můj, první, ale myslím si, jako, že mi to vydrží, že budu hodně jezdit teda. Je to příjemný, krásný. Přívoz bude jezdit každý den od 8 od rána do 8 do večera, bude mít půlhodinový interval, s tím, že to bude fungovat jako na ostatních přívozech, že na zavolání bude jezdit i častěji. A ukončení letošního provozu bude 1.11.2015. Je to velmi komfortní loď, která uveze bezbariérově, můžete naložit kočárek i kolo, uveze zhruba 10 až 12 lidí, je velmi pohodlná. Pravce si skvěle, pochází z Německa, je to 6 metrů dlouhý, 2,70 široký, 170 cm je průjezdní výška a je to katamaran. Máte ještě nějaký přání, chlapci?